Dámy a pánové, je mi nesmírnou ctí vás přivítat na ikonické viniční trati Šobes, která by klidně mohla býti nazývána Grand Cru. Je to naše opravdové rodinné stříbro a zároveň je to perla mezi vinicemi. Starší výsadba ze 70. let, unikátní podloží, kdy po zhruba tak 30 cm ornice je už pouze rulový základ a vinice, která je uprostřed Národního parku, právě to je Šobes. Společně ochutnáme Riesling Rýnský z ročníku 2017. Šobeským vínům nazrálost konec konců sluší. No a když se podíváte na barvu, viskozitu, přivoníte, ochutnáte, tak je to opravdový dotek nebe. Ať už je to herbální projev, sušené ovoce, možná i náznak nějaké medové plástve, velmi výrazná takzvaná šobesovinka, minerální projev vinice. No a tohle víno má opravdu velmi, velmi dobrý předpoklad pro dlouhodobou archivaci. Na zdraví.